Banská Bystrica, 17. november 2019. Vážení občania, vážení priatelia, vítajte v srdci Slovenska. Vítajte v kolíske slávneho slovenského národného povstania, v ktorom náš ľud odvážne povstal proti nacistickej porobe. Nie sme tu preto, aby sme oslavovali. My sme dnes prišli protestovať. Sme tu dnes v mene všetkých pred 30 rokmi oklamaných, ponížených a okradnutých občanov. Vďaka vám za odvahu, ktorej prejavom je dnes vaša účasť. Novembrové, to je ono, patrí v tejto chvíli vašej odvahe. To je ono. Ešte raz teda vítajte v Banskej Bystrici. Sme tu z rôznych kútov Slovenska. Od východu na západ, od juhu po sever. Smutný a bolestný bol pohľad na našu krajinu. Nezviera len naše srdcia, ale zviera aj našu pesť. Videli sme zdevastovanú úrodnú zem. Videli sme úrodné polia, pokryté sklenenými panelmi a zastavané plechovými hangármi montážnych hál. Videli sme rozsýpajúce sa skelety poľnohospodárskych družstiev, ruiny hospodárskych, družstevných i fabrických budov. Bez rolníkov, bez družstevníkov a bez robotníkov. Videli sme chatrné prístriežky bezdomovcov pod mostami, pri parovodoch a tepelných potrubiach. Videli sme ľudí so sklonenou hlavou, s trpkosťou znášajúcich život, ktorý im pripravil novembrový prevrat v roku 1989. Vráťme sa v čase o 3-10 ročia späť a priblížme si ten obrovský podvod na občanov našej vlasti. Predstupuje Václav Havel. Zdravím vás, Havel! Václav Havel z balkóna hotela Melantri na Václavskom námestí 21. novembra 1989. Slibuji vám, že funkci prezidenta vezmu na jedno volební období. Ale pak bych se chtěl věnovat práci dramatika. Také vám slibuji na svou čest, že pokud se na mého volebného období nezlepší životní úroveň v Československé federativní republice, sám odstouším funkce. Klamali jste. Nechali ste sa zvoliť 4-krát. Posledné zvolenie prešlo o jediný hlas, pretože ste nechali zatknúť poslanca Miroslava Sládka. A ľudia vám napriek tomu verili. Václav Havel, prejav Československej televízii 16. decembra 1989. 20 let tvrdila oficiální propaganda, že jsem nepřítelem socialismu, že chci v naší zemi obnovit kapitalismus, že jsem ve službách imperialismu, od něhož přijímám vstučné výslužky, že chci být majitelem různých podniků. Byly to všechno lži, jak se záhy přesvědčíte, protože tu brzy začnou vycházet knihy, z níž bude zřejmé, kdo jsem a co si myslím. Klamali jste, pan Havel. A ľudia vám opäť verili. Václav Havel v novoročnom prejave 1. januára 1990. Možno se ptáte, o jaké republice mluvím. Odpovím vám. O republice lidské, která zaslouží člověku a proto má naději, že i člověk poslouží jí.
Za svůj třetí úkol považuji podporu všeho, co vede k lepšímu postavení dětí, starých lidí, žen, nemocných, těžké pracující, příslušníků národnostních menšin a vůbec všech občanů, kteří jsou na tom z jakýchkoliv důvodů hůře než ostatní. Žádné lepší potraviny či nemocnice nesmí být výtalou mocných, ale musí být nabídnutý všem, kteří je nejvíce potřebují. Připravujeme koncepci důkladné ekonomické reformy, která nepřinese sociální stresy, nezaměstnanost, inflaci a jiné problémy, jak se někteří z vás obávají. Klamali jste. Obavy lidí byly opodstatněné a opět vám verili. Václav Havel v prejave vo federálnom zhromaždění 23. januára 1990. Všichni chceme republiku sociálně spravedlivou, když nikdo nebude trpět existenční nejistotou, když nebudou strádat lidé ponížení, starší, děti, či lidé jakkoliv i handikupovaní. Chceme republiku, která bude starostlivě pečovat o to, aby zmizely všechny ponižující přehlady mezi různými společenskými vrstvami. Republiku, když se nebudeme dělit na otroky a pány. Toužím po takové republice víc než kdokoliv jiný. Klamali jste. Ľudia sa stali otrokmi vo vlastnej zemi. Klamali ste, pán Václav Havel. Oklamali a podviedli ste náš ľud. To sa nedá zabudnúť, to sa nedá odpustiť.